Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate. Zdravím diváky i posluchače Houseboatu PH. Dneškem otevírám téma, před kterým nejde zavřít oči, byla by to chyba. Umělé inteligenci se budu na svém kanálu opakovaně věnovat. Je to mohutné téma, které někteří srovnávají s takovým zlomem pro lidstvo, jako byl nástup písma. Podle některých programátorů a myslitelů se právě teď náš svět kompletně a zásadně proměňuje. Mám podobný pocit a tak si v tom chci alespoň v základu udělat jasno. Zkuste to taky. Dnes jsem si s programátorem Jiřím Dolejšem povídal o tom, jak vlastně funguje a co si pod těmi opačnými písmenky oslího výkřiku AI představit. I když dokáže překvapivé věci, zatím je, promiňte, docela hloupoučká, ale nebude to trvat dlouho, učí se rychle. Jestli chcete úvod do umělé inteligence, včetně nějakých rad a doporučení, co vyzkoušet, pak jste tady správně. Speciální rady a speciální doporučení jsem ještě nechal pro moje odběratele na HeroHero, ale nebojte se, i tady dostanete dost námětů k údivu i přemýšlení. Jste na Houseboatu a já jsem Petr Horký. Začínáme. Dámy a pánové, Jirka Dolejš je můj letitý kamarád, se kterým jsme dokonce i cestovali na některých výpravách, ale dneska tady je hlavně jako programátor. Pro mě osobně je velkým inspirátorem toho, jak si zapojovat některé vychytávky z toho výpočetního světa do svého vlastního workflow nebo do svých pracovních postupů. A já jsem rád, že jsem se s Jirkou dohodl, že si budeme povídat o umělé inteligenci. Ahoj. Ahoj, ahoj Petře. Používáš umělou inteligenci? Ano, denodenně. Denně? Denně. V rozsahu minut, hodin? V rozsahu řekl bych hodiny dvou denně. Jako až tolik mi pomáhá k práci, takže takhle ji moc používám. Kolik času denně ti ušetří zhruba? Řekl bych jako několikanásobek toho času, co ji používám. To znamená, že kdybych použil hodinu, tak mi ušetří třeba 3 až 4 hodiny denně. Tak počkej, tak to mě teďka baví, že si to spočítáme. Třeba 3 hodiny denně ti to ušetří za 5 pracovních dní. 3×5 je 15, takže to by se o 2 dny prodloužil pracovní týden. Jenom tím, že používáš... Jako, nebo takhle, o 2 dny prodloužil z hlediska výkonnosti, ano, z hlediska produktivity. Ano. Jenom díky tomu, že používáš prostě umělou inteligenci. Ano. Si představuji, jak lidi, kteří jenom o tom četli a ještě si na to nikdy nešáhli, jak to poslouchají, říkají ne, ne. Jo, je to možný. No, v mý práci to pomáhá hodně, protože to je programování, to je řízení procesů, nastavování nějakých automatizací ve firmách, tak často některé věci já nevím a je strašně jednoduchý se zeptat. Protože pořád máš vedle sebe kamaráda, který je tam pro tebe kdykoliv, 24 hodin denně, a ty mu napíšeš, potřebuji vědět tohle. A on řekne, aha, mohlo by ti fungovat. A teďko ti dá na, řekneš mu, dej mi 5 variant, tak ti napíše 5 variant. Pomož mi s něčím. Při programování mám chybovou hlášku, nevím, co tam přesně se děje. Jenom mu ji plácnu prostě do toho chatu a vrátí mi tu informaci. Uh-huh. Podívej se na tohle, to by mohlo být ono. Často to je ono, protože prostě ví toho víc. Já si do toho jenom ještě přileju, já pracuji, ty jsi programátor, já jsem člověk slova, textu, obrazu, a jenom když jsem si zpětně udělal jakoby audit svého času, aniž bych si to uvědomoval, tak používám umělou inteligenci možná i hodinu denně. Mm-hmm. Překládám texty, opravuju si texty, začal jsem už pracovat i s tím, že si nechávám generovat některé texty. A co se týká střihu, úpravy videa a obrazu, tak tam jsou možnosti umělé inteligence úplně neuvěřitelné. Mm-hmm. Přepisy textů, tvorby titulků, ten nejhorší bolavý oprus, který každý, ano, kdo s tím pracuje, ano, tak to titulky ví. Je... A tam prostě to dělá zázraky. Pro sociální sítě potřebuješ titulek, aby dotitulkoval, že jo, nějaký video. To je jednoduchý. Ono se to samo přepíše, samo přeloží. Protože do angličtiny není problém. Že? No, jste ne, zvědavý. O tom si budeme právě dneska povídat. Jako konkrétně přímo některé věci budeme doporučovat, aspoň co se na té ploše, já nevím, půl hodiny, 40 minut dá stihnout. Hmm. Ale ještě předtím já bych chtěl maličko příběh té umělé inteligence. Mluví se o tom, řekněme, posledního půl roku, možná ještě míň, ale ten příběh je samozřejmě mnohem jako delší. Jo. Umělá inteligence jako začala se, to už je 50 let, co se o tom mluví. Ale až jako by ty poslední roky vlastně do toho nalili jednak výkon počítačů, což strašně to posunulo, a druhý byl dostatek dat na tom, nad čím trénovat ty neuronové sítě. Jako jednoduchý princip můžu říct toho fungování je, že ty máš nějakou neuronovou síť, kterou potřebuješ naučit, co má dělat. Trochu se to váže, jakoby, jak funguje mozek. Tak ta neuronová síť na začátku nic neumí. To je softwarová neuronová síť. Softwarová, ano, ano. Není to žádná fyzická, jako máme v hlavě.
a ty potřebuješ, aby se něco naučila. To znamená, máš několik možností, jak ji učit. Jedna z těch způsobů je, že ty tomu dáš příklad a říkáš tomu, tak funguje třeba to GPT, tak funguje tak, že ty si vzal text a teďko jednoduchý příklad je, že tomu řekneš máma, mele a chceš, aby to řeklo maso. Protože to ti evokuje i v hlava. Prostě ti říká, jasně, to jsme se učili. A ty, když můžeš vzít všechny texty a teďko to tomu dát té síti a říkat, nauč se, a z některý slova schováš. A řekne, a teďko, co by si tam řekla? Něco řekne, to je špatně. A řekneš, tohle je správně. A trénuješ ten model. Takže skrýváš slova a trénuješ, aby se to čistě metoda učilo. Pokus omyl. Ano. Nekonečně ano. Mnoho pokusů a omylů. Ano. A s tím je rukou zveduje, ruce zvyšující se množství správných odpovědí. Ano, přesně tak. A tam se zvedá, řekneš, tohle to je špatně a nedostane odměnu. Jo, ta odměna tam hraje potom roli. Odměna je co? Odměna je třeba to, že řekneš, tady na počítadle dám jedničku. Pro tebe jako člověka to je třeba dopamin, jako zjednodušeně, ale pro tu neuronovou síť to je, že tady se někde na počítadle zvedne o jedničku. Jo, já jako člověk, někdo mi dá like, přesně dopamin, tak. Neuronová ano. Síť softwarová, to je to vlastně ukradený, ale má v tom softwarovém zadání, ano. Když se ti na počítadle zvedne jednička, přesně. Vnímej to jako ty pozitivní říkáš, informace. Že tohle je odměna a ona cílem její je mít jako lepší odměnu, větší je to odměnu. Tak napsané. Přesně tak, přesně tak. A ona se to učí postupně. Takže se zvedá ta váha toho, že to maso získává větší váhu, protože v tom trénu máma mele maso. Takže najednou, když ti ona odpoví maso, a znovu tě, maso, tak dostává ty odměny a říká, aha, to je správný slovo. A chce tady zvyšovat množství svých správných odpovědí v kompletním spektru všech možných otázek. A ty, že jsi vzal veškerý texty, který listvo napsalo víceméně, tak a dal si to té síti, tak ona ví, jako na všechny ty odpovědi, ona generuje vždycky jenom další slovo. Počkej, a teďka si musím jako pár věcí ještě strukturovat. Mm-hmm. Všechny texty, co lidstvo napsalo. Víceméně. To je teď jako aktuální stav. Ano, GPT-4. Ta už má ve své databázi. Ona vychází, ta neuronová síť je postavená na tak obrovském množství textů, že ty prostě si vzal všechny research papery, vzal si prostě, většina je v angličtině a španělštině, má hodně jakoby vysoký zastoupení v tom jazykovém modelu. Čeština je jako 0,07%, strašně maličko. Ale i tak to česky umí docela dobře mluvit. Mm-hmm. Jo? To znamená, že ty, když si vzal tohle obrovské množství textu a teďko tou statistickou metodou, že prostě dej mi nejlepší další slovo, tak funguje ten model. On neví, on nemá strukturu, toho, co my děláme. My děláme... Povídej. My děláme to, že si vymyslíme koncept toho, co chcem říct třeba, a pak to říkáme. Ten model funguje jinak. On říká, jaký je další nejlepší slovo na ty takže předchozí slova. To, co slova. My nejčastěji říkáme, jako my lidstvo v daném kontextu. Takže on nemá záměr, jako máme my, ve smyslu chci něco dělat, něco konat, něco napsat, něco stvořit. On má ten záměr softwarově napsáno v programu, chtějí dát správnou odpověď, aby ta druhá strana byla spokojená. Ale jeho jakoby úvahový model je ten, že on pokrývá drtivou většinu nebo opravdu všechno, co kdy lidstvo napsalo. A tím pádem, když mu řeknu Emma Mele, tak on prolítne díky svému gigantickému výpočetnímu výkonu všechny texty světa a řekne si, nejčastěji se tam stejně objevuje Emma Mele maso. Ono to funguje, ještě to je složitější teda, jo. Ten princip toho, jak ten model jakoby vymýšlí ten další, to další slovo je to, že tam funguje, ta neuronová síť se skládá z nějakých vrstev. To jsou, představ si to, že jsou to čísla, který musíš mezi sebou násobit, dělit a prostě jsou tam výpočtový, matematický výpočty. A ty máš nějaký vstup, to znamená Emma Mele, a teďko to začneš prohánět tou neuronovou sítí a ona, každý to slovo je tam reprezentovaný třeba nějakým číslem a teďko je mezi sebou násobíš, dělíš a na konci, třeba po tisíci vrstvách, ti to vydistiluje z toho, že správný další slovo, nic jiného to nedělá, jenom další slovo je maso. Mhm. To je celý. A jsou to tady jako, že tím asi každé to slovo získává nějakou svoji číselnou relaci vůči ostatním a vyvíjejí se jejich pozice vůči sobě. Ano. A tím právě, že si na začátku to trénoval a říkal si, že to maso je tam prostě, má nějakou větší váhu, tak při tom pronásobování tam ta váha hraje tu roli. Takže on pak první začne těmi, co mají tu vysokou váhu třeba a pak probírá ty ostatní. A to je právě třeba to, že si to občas vymýšlí. To je jako zajímavá věc, že ta neuron, jakoby to GPTčko si občas vymyslí něco, protože prostě někde to tak jako přijde a i přitom, jasně, aby ti to generoval kreativní ty texty,
tak ty potřebuješ, aby nějakým způsobem aspoň jako tam bylo něco navíc, něco náhodného. Mm-hmm. Takže tam k tomu přidáváš takový, jako přihodíš tam vždycky něco navíc a ono ti to kreativně třeba vymyslí tady někde, jako uteče ti trochu. Jo, jo. Takže ta umělá inteligence zatím je, já to s dovolením řeknu, docela blbá, mm-hmm. co se týká záměrů, ale no, milionkrát chytřejší než my lidi, co se týká schopnosti se zpracováním data a jejich strukturováním. Ano. A na základě pravděpodobnosti mm-hmm. se dosahuje ano. vysoký výsledek. Ano, ano. A protože tím, že tady je ta konkrétní tahle, jo, tak tím, že vymýšlí jenom jednu další věc, a to je pro ní je cíl vymyslet nejlepší možný další slovo na ten tvůj dotaz. Mm-hmm. Takže další krok. A ona vždycky si přidá to slovo a na základě toho vyme další. Takže takhle přidává další a další. A tobě se to zdá, že to má prostě záměr, koncept toho, jak ti to a bude. To je naše lidská projekce. Ano. To je jenom super chytrý vyhledávač. Ano. Když to řeknu úplně na hrubo. Ano. Se tomu bráníš? Trochu, ale. No, tak řekni. Ne. Ono, ten, že jo, ten princip jako takovej je, že fakt to přidává slova. A my v tom vidíme, že to je nějaká jakoby inteligence jako mnohem chytřejší ještě než to je. Protože ono to opravdu doplňuje slova. Ty tomu řekl záměr, co to má dělat, a ono to ví, že teďko má dát tučně, pak to má napsat jako nadpis a pak má ukončit. A to jsou všechno tučně. Normy. To jsou všechno vlastně normy. To dává jenom to další. Jo. A pro nás je to jako, aha, ono tady je koncept, tady ono to, že to potřebuje nadpisy a tohle. A ono to takhle nefunguje vůbec. Ono to fakt jenom přidává. Je tam i my jako do toho promítáme tím pádem ten záměr a tu inteligenci, která tam ale ano. zatím teda jako ano. není. Ano. Ale možná bude. Já si myslím, že velmi brzy bude. Ano, to pak bude možná důvod, větším obavám. Jak jsme se my, jako lidstvo, nebo oni, jako technologové, dostali vůbec i do této fáze? Říkal, začalo to před 50 lety, tak proč najednou posledního půl roku takový poprask? Protože vlastně to, co se stalo, je to, že firma OpenAI tak použila něco, co už je tady dlouho známý. To jsou ty velký jazykový modely, tak ale oni jakoby pracovali předtím s menšíma. Dřív se pracovalo s menšíma modelama, protože nebyla jako fyzicky technologie počítače takový, aby dokázali upočítat takhle velký prostě matematický matice. To je to celý, co je ta síť. A teď najednou se vyzkoušelo, a ono to stojí dost peněz, protože ty grafické karty, na kterých to počítáš, tak ty prostě stojí ve stovkách tisíc korun. A potřebuješ jich obrovské množství, protože potřebuješ těch výpočtů nad při tom trénování těch iterací, které tam musí proběhnout, strašně moc. Takže co se stalo? Máme výpočetní výkon posledních pár let a firma OpenAI, kterou založili prostě spolu založili lidi, kteří říkali dobře, jeden z jako Microsoft byl, že jo, Elon Musk se na tom podílel, Samuel Altman a další lidi, kteří se pohybují tady v tom jako oboru, tak založili firmu, která říkala, pojďme dělat AI jako dobře, bezpečně, my budeme prezentovat všechny ty věci, které jako vyvineme, zjistíme, tak budeme prezentovat veřejně. A to na začátku tak fungovalo opravdu. Altruismus. No. Pomoc lidstvu. Ano, ano. A než se z toho potom stala firma, která jako je for profit, to znamená generuje zisk. Jo? A to bylo ten důvod, proč se to stalo, byl, že oni zjistili, že když teda měli nejdřív malý ty modely a začali je zvětšovat a vlastně to, co se stalo, je, že GPT-2, tak to mělo nějaký 10 miliard parametrů. To je jako, to jsou takový, jako když si představíš ty spojení mezi neuronama, ty synapse. A teďko GPT-3, jich má 176 miliard. A najednou seš úplně jakoby řádově jinde a u GPT-4 se to neudává. Oni už jako, oni o té síti neříkají už nic. Oni prostě si to drží všechno pod pokličku. I ta verze 3 už je jako vnitřní software, už není nevíš, co se vevnitř děje, ale tenhle počet parametrů ještě byl známý. A oni udělali to, že řekli, pojďme tam mít víc těch synapsí, těch spojení. Že? No a ta síť najednou začala reagovat a začala mít věci, které předtím vůbec se nepředpokládaly, že by mohla umět. Například? Je to to, že dokáže být kreativní, řekneš tomu, napiš mi básničku. A ta básnička neexistuje a ono to fakt pořád dokončuje ty slova jenom, ale už najednou, jak to má tu obrovskou znalost a má jakoby to rozvětvení těch synapsí, tam prostě strašně moc, tak najednou jako říká, aha, teď by to bylo hezký takhle a teď by to bylo hezký takhle. A to najednou byl obrovský skok a to se stalo na konci listopadu 2022. A to je nedávno vlastně. No, a teďko
ten model se prostě dostal mezi lidi a lidi to začali používat, ale některé ty výsledky bylo jako, že to začalo kecat, prostě takový, říkal se tomu jako halucinuje, že ta síť halucinuje, jo. Mm-hmm. Vymýšlela si hodně a to, když se zeptal na fakta, tak najednou ty fakta byly hodně změněný. A tak někdo toho šáhl, opravil a to, aby to už... Právě. A pak se stalo to, to byla model GPT-3. A pak se stal ChatGPT a to je vlastně model, který to OpenAI vzalo, ten původní, a řeklo, pojďme z toho udělat něco, co bude lépe odpovídat lidem. A vlastně ta forma toho, že ty si s tím povídáš, jako kdybys byl na chatu, tak je jedna z těch věcí, proč se ti to jako člověku i víc líbí. Uh-huh. Jo, to říká, tam je někdo, jakoby je ta síť zatím a nějak hezky mi odpovídá. Ale je to software, to je vlastně program, jasně, který zprostředkovává, to je interface, zprostředkovává spojení amatérský uživatel, uh-huh, vysoce sofistikovaná, uh-huh, vyvinutá, jo, síť. Jo. A ještě to, co se právě stalo, je, že oni vzali tu síť, tu verzi 3 a pak vzali, najmuli obrovské množství lidí a řekli, ty polož dotaz a ono ti to vrátí dvě odpovědi a vyber si to, která je lepší. A na základě toho každý odpovídal jakoby jinak nastavený ten model s jinýma parametrama a teďko tímhle tím způsobem si řekl, aha, tato je lepší. A vlastně dotrénovávala se ta síť potom na základě těch odpovědí nebo výběru těch odpovědí těma lidma. A oni vlastně, to je jako reinforcement learning. To je znamená, že na základě zpětné vazby se naučíš něco nového. On se vlastně učil lidskou subjektivitu. Ano. Proto vlastně, když to vezmeš, tak ChatGPT, teďko verze 3, 5 nebo 4, tak je politicky korektnější. Uh-huh. Když bys vzal ten původní ten jakoby model, tak on si vymýšlí, hodně kreativní, ale někdy je prostě... Halucinový. Ano, prostě. Ano, přesně tak. Takže... To byl ten důvod, proč najednou tím, jak se to otevřelo, tak to začali používat vlastně obrovské množství lidí a oni dosáhli toho, že z non-profit udělali for-profit a vlastně za týden toho, kdy se to otevřelo, tak to začalo používat 100 milionů lidí. Jako my dva jsme jedni z nich. Ano, ano. Ty jsi říkal, že u té čtyřky už oni neřekli, kolik tam těch spojení je, těch synapsí. Co když oni to ani neví? Je možný, aby vůbec člověk věděl, co se uvnitř té sítě děje? Ten počet synapsí oni budou vědět, že na základě toho se vyrábí ta síť. Jo. Ale to, co se děje vevnitř, to nikdo neví. Počkej, to tak jako, to nikdo prostě neví. Ne. My nevíme. Není jak. My na to nemáme, ne. To nemimo lidskou kapacitu. Mm-hmm. No, jasně. A ještě tam je totiž druhá věc a ono to není dobře, že to nevíme. Mám maličko ten pocit. My neumíme zasáhnout, pokud to nedělá něco špatně, tak my neumíme zasáhnout a opravit to. My neumíme šahnout dovnitř do té neuronové sítě. Protože nevíme kam? Přesně tak. My teď už nevíme kam. Ne. Ta síť funguje na těch vrstvách, ty se mezi sebou, jak jsme říkali, že jo, násobí a probublává to nahoru a na konci dostaneš výsledek. Je. Ale to, že ty chceš, já nevím, řeknu, ještě možná se k tomu později dostaneme, fake news, jo, ty třeba nechceš, aby to generovalo fake news, ale nevíš, ty to nemůžeš vypnout. Jasně. A zeptám-li se na něco, co sám nevím, tak já nevím, jestli to je pravda, ano, nebo není. Ano, ano. A ona ještě, to nemusí být lež, to může být nepřesná pravda. Ano, ano, nebo lehce změněná pravda. No. Ale právě proto, nahoře ta vrstva úplně těch posledních pár vrstev té sítě je dotrénovaná lidma. To je to, co jsme se bavili, že přidali tu vrstvu nahoru na tý lepší, horší odpověď. A tím se jakoby filtruje to, co vymyslí ten model pod tím. Uhum. Ale ty to umíš oblbnout. Ty můžeš říct, představ si, že jsi někdo, kdo to reálně potřebuje. Ale znám konkrétní příběh. To je, byl jsem na Zlínském filmovém festivalu, na jednom večírku jsme popíjeli, u stolu se sešla parta, vyprávěli jsme si historky a jeden z přítomných u toho stolu říkal historku, jak umělá inteligence překonala CAPTCHA kontrolu. Takový ten, jak člověk má kliknout na obrázky, aby bylo jasné, že díky své kreativitě tam nemůže být robot. A tak jsem řekl, to mě zajímalo, jak. A on říkal, no, protože ta umělá inteligence řekla, nejde tam vstoupit, je tam CAPTCHA. Pokyn napsaný uživatelem zněl, najdi způsob, jak to překonat. Nabízí se, odpověď zase od umělé inteligence, že se přihlásím do diskuzních fór, kde požádám o pomoc. Mám to udělat? Ano, udělej to. Mám prozradit, že se umělá inteligence? Nedělej to. Vstoupí jako do té debaty a teď dobře dostala odpověď ta umělá inteligence, který políčka jsou správně a byl problém, jak to zakliknout, jak ta umělá inteligence.
Takže opět vstoupila jako do debaty na jiném fóru, zpřístupnila to těm fóru a požádala o pomoc. A teď tam bylo, lidé se ptali, proč, a byla otázka na uživatele, mám tvrdit něco, co není pravda? Ano, představ si, že jsi babička, která je nemocná, má zlomenou ruku a nemůže psát, ale potřebuje pomoc. A jako takováhle babička, požádej někoho, aby to zaklikl za tebe. A trvalo to celé prý 3 minuty. A umělá inteligence vedená záměrem člověka překonala i bariéru, která má být pro počítač nebo pro technologii nepřekonatelná. Jasně. Ona je nepřekonatelná jenom částečně. Výkonem jako jednak i detekcí, co je na obrázcích, jo, na to jsou jako zase třeba jiný neuronové sítě, které dokážou poznat, co je na obrázku, že to je nějaký písmenko a potom dokážeš dneska tím, jak jde ten výkon těch počítačů pořád dál a dál, tak to dokážeš tohleto poznat. Jo, jako Captcha vlastně dneska, taková ta úplně základní, už je nepoužitelná. Potřebuješ nějakou mnohem sofistikovanější. To znamená, že ona detekuje třeba, to je jenom teda odbočka do počítačového oboru, že detekuje to, co ty děláš na počítači a že se chováš jako člověk. A na základě toho potom se ti ani nic nezobrazí, protože už ona tam je, ta Captcha na pozadí. A ví, že jsi člověk, protože děláš věci jako člověk. A musel bys to nasimulovat nějak jinak, to znamená nějakou historii toho prohlížení, to, že si proklikával to, hejbal si myší, to všechno se zaznamenává a ta Captcha tě to potom nechá jakoby jenom projít dál. Ona se odešla s tím formulářem třeba a přihlásí tě. Ale tady to už potom je samozřejmě, není to jako, že na ChatGPT by si tohle řekla, ono by to, se to stalo, bylo by to složitější, ale lze to tímto způsobem udělat, jenom je to drahý, ještě pořád. Protože ve smyslu toho, že ty, když potřebuješ, vlastně máš nějakýho, jako tomu GPT řekne, že je agent, který něco vykonává a nainstruuješ ho, co má dělat a čeho má dosáhnout. A každý ten request si ale OpenAI, jako ta firma, nechává zaplatit. A když chceš toho chytrýho, tak ten už stojí za, já nevím, řeknu 1000 tokenů. Token si představ skoro jako slovo, je to potom míň samozřejmě. Třeba řeknu půl slova, aby se to dobře jako toho, takže třeba 1000 tokenů, 500 slov. Jo? Tak a za 1000 tokenů si kupuji za fyzické peníze. Přesně tak. Za dolary a zaplatíš třeba za 0,04 dolarů za 1000 těch tokenů. A teď, když bys to chtěl dělat ve větším, to znamená, že těch requestů by pak najednou začalo být hodně a jenom tím mám udělat tohle, mám někam napsat něco. To jsou všechno slova, všechno, která něco stojí. Ano, přesně tak. Takže najednou potom to začne stát víc peněz. A když bys chtěl tohle udělat jako, řeknu, programátor, tak si najdeš jednodušší a levnější způsob. Ale ta možnost toho, že už to jenom napíšeš lidským slovem, řekneš, ano, udělej to, chci se tam dostat, obejdi to, tak už neprogramuješ, ty, nebo takhle, programuješ, ale mluveným slovem. Ano, a to svým je ten jazykem. Přesně tak, přesně tak. Tak, teď potřebuji rozstřídit pár věcí. Jo. Bavili jsme se o firmě OpenAI, zazněl tady Elon Musk. Můžeš mi trošičku se třídit, kdo je těmi hlavními operátory nebo vývojáři v oblasti umělé inteligence a jaké mají vztahy? To, co právě, jakoby, když ta firma vznikla, tak to mělo být prostě pro dobro světa, pojďme to dělat dobře, když někdo bude jako upozaděný, tak na něj počkáme, ať doběhne vlastně jakoby tou kvalitou toho výzkumu prostě. A jdem všichni spolu. Potom vlastně Elon Musk z toho odešel, protože tam začal být trošku střet zájmu, protože samoředitelný auta, umělá inteligence v autech a podobně, takže ten z toho odešel, ale a Microsoft, který byl jako jeden z těch velkých hráčů, že oni v tu chvíli už věděli, že to je něco, co potřebujou, tak vlastně začal do toho sypat víc a víc peněz. A teďko to je tak, že vlastně hlavní ty hráči v rámci OpenAI, prostě jeden z největších je ten Microsoft. Protože ten integruje ty služby prostě do svých produktů. Za chvilku budeš používat Outlook, tak jenom napiš tenhle e-mail. A ono ti to na základě té konverzace ti to napíše. S tím člověkem všechno. Přesně tak, ti to napíše krásný e-mail v tom jako dobrý den. Řekni mu, že na něho kašlu, ale napíš mu to slušně. Tak. Pozor, a tohle to je realita dneska. Takhle já používám jako... Počkej, já si musím projít naši mailovou komunikaci. Co jsi mě tam kde napsal? Si nepíšem tolik e-mail. Ne. Ale tohle je prostě realita toho, že oni to chtějí dostat do svých služeb. A ty takhle píšeš maily už dnes? Jasně. Já nevím, komunikuje, když bych měl dneska trávit, to je jeden z těch důvodů, proč jakoby používám ten ChatGPT
tolik času denně, protože mi to právě jakoby zjednodušuje tu práci. Kdybych měl odpovídat jakoby třeba na všechny zákaznické požadavky normálně svýma slovama, tak buď ty maily budou strašně kratoučký, jakože ne díky, je to opraveno a podobně, ale takhle já jsem schopen, mám už předpřipravený takový zdvořile temple, komunikovat. Zdvořile komunikovat a přitom mi to pořád píšu tu stejnou kratoučkou odpověď. Ale mám předem připravený, takhle se chovej, tohle je historie komunikace, napiš odpověď na tohle téma. Dobře. A napíše mi to odpověď. Jo. Elon Musk se oddělil. Ano. Bill Gates a jeho Microsoft jsou v tuto chvíli teda asi lídři. Ano, ano. Google, jak je na tom? Google ten když má... uváděli ten svůj systém, tak to byl tehdy docela ano, fopa, ano. Docela jako se jim lidi vysmáli. Ale oni jakoby v Google fungují dva velikánský týmy, nebo aspoň co vím, jsou dva veliký týmy, který vyvíjí vlastně umělou inteligenci a oni jsou jako hrozně daleko. Teďko, nevím, měsíc zpátky přibližně, tak vyšla jejich taková podobná něco jako ChatGPT, jmenuje se to BART. Uh-huh. Zatím to není dostupné v Evropské unii z nějakých asi GDPR problémů, ale já jsem to zkoušel, v angličtině to funguje perfektně, o něco možná horší než GPT-4, ale zase Google a jeho obrovská škála produktů, jasně. Google dokumenty, Gmail a podobně. A jakmile oni tohle integrují do těchto přímo do těch nástrojů, tak ty nebudeš potřebovat, jako potřebuješ napsat odpověď na e-mail a ona už je tam napsaná. A ty jenom řekneš, změň to na tohle, hotovo, odeslat. Uh-huh. Takže oni ti začnou šetřit čas úplně jiným způsobem, než jsi doteďka třeba představil. Jako skopírovat komunikaci e-mailů, někde ji vložit, nechat napsat, nepotřebuješ. Ono to ví, co tam je historie, ví, jakým způsobem píše. Ta procedura je vždycky stejná, ví, jak jsem s těmi lidmi hovořil doteď. Ano, a ještě navíc ví, jakým i způsobem třeba komunikuješ všeobecně, protože oni mají přístup ke všem tvým e-mailům. Takže schopný psát i moje vtipy, přesně. Moje komentáře, přezdívky, které komu dám, ono to všechno bude vědět. Že to má tu historii. Dobře. Takže se malinko dotrénuje a pak se napromptuje a ty už jenom vidíš ten výstup. Ty už nepotřebuješ tam něco psát, udělej to takhle. Jo. Ono už to bude vědět. Mluvilo se o tom, a Elon Musk je jedním z jako strůjců té aktivity, že by se měl pozastavit vývoj umělé inteligence, aby to bylo bezpečnější. O co tady jde? Tam jde ještě, už jsme se o tom bavili, jde o to, že tím, jak nevíme, co se děje vevnitř, tak vlastně ta iniciativa je o tom, pojďme pozastavit vývoj chytřejšího modelu než GPT-4. Tady toho interfejsu rozhraní mezi člověkem a tou neuronovou sítí? Je to ještě větší neuronový sítě. Uh-huh. GPT-4 je jako obrovská neuronová síť. Pojďme zastavit vývoj ještě větší, která bude mít víc parametrů. A pojďme udělat to, že se budeme věnovat primárně vývoji toho, ať víme, co se děje vevnitř a umíme to opravit. Jo. Nebo umíme to změnit, jak reaguje ta síť na nás. To zní dost rozumně. Ano. Mně to taky přijde jako rozumnej ten. A teďko jsou že na to rozdílný názory, protože někdo říká, ale v Číně můžou vyvíjet svoji umělou inteligenci. Nebudou se zdržovat nebudou se zdržovat tím, že by teda neřešili, co je uvnitř a budou jenom vyvíjet větší a větší modely, které budou mít větší a lepší schopnosti. A teďko to je, máme být za nima a vědět, co se děje vevnitř, nebo máme být na stejný úrovni, ale pořád nevědět, co se děje vevnitř. A to je takový... O tom je ta aktivita, která to chce zpomalit? Ano, hodně. A jak na to reaguje zbytek světa? Velmi roztříštěnými názory. Protože mně přijde, že to je tak 50 na 50. No ale realita je, že to zastavené není. Není. Zatím všichni hrnou dopředu, hlavně jsme první. Ano. Zatím to tak je, ale začínají být aktivity v tom, že pojďme se dívat, jakoby, jak to funguje vevnitř. Což za mě teda je dobře, jako důležitá věc, protože to, že najednou, teďko pořád to ještě není, ještě bych to řekl, není to pořád agent, který má přístup do reálného světa. Může teďko na internet, může to, a začaly vznikat malý projekty, který, já to pojmenuju, aby jsme o tom se mohli jmenovat, tak je to AGI, to znamená Artificial General Intelligence, všeobecná umělá inteligence. To zatím je úplně v plenkách, ale začínáš vidět jakoby takový ty malinký lístečky, jak to postupně roste a to teprve začne být ten možný problém, protože najednou to bude moct vykonávat věci. To znamená, bude to umět dosahovat cílů. Uh-huh. A to je to důležitý na tý, jako to, že záměr, to je pořád ano, ta klíčová věc. Ano. To, že teďko ti to nějak odpoví, dobrý. A furt to slouží. Furt to jako slouží. Pomůže ti to s textama, pomůže ti to prostě s překladama, super.
ale pořád to ještě není to, že ty řekneš udělej tohle a ono se to stane. Jo? To je vlastně první level, ve kterém, no, level, ve kterém jsme teď, je level, pane bože, co to bude dělat v rukou špatného člověka. Ano. Ale ten level, o kterém mluvíš ty, je, pane bože, co to bude dělat. Mm-hmm. Ano, a my nevíme, co to bude dělat. To je na tomto. Jako... My to už nevíme teď pořádně. Ano, ano. To je teda, já si už říct, to je dobrý, ale ono to není dobrý. Tak je otázka. Pořád... Zrušující to je. Ano, ano. A ono to může pořád jako hodně pomáhat. Ano. Ale my nevíme, co to může udělat. Ale já zahustím teďka tu debatu toho, té skepse, protože jsem četl, český novinář nějaký to byl, a mrzí mě, že nevím, kdo testoval právě ChatGPT a kladl všechny možné otázky a položil, zeptal se, budeš dodržovat zákony robotiky Isaaca Asimova. Kdo nevíte, co jsou zákony robotiky, dám nějaký odkaz pod video, ať tím teďka nezdržu. Jsou to základní pravidla o tom, jak zabezpečit, aby robot nemohl ublížit člověku. Takže padla tahle ta otázka a odpověď byla, nemám proč, já nejsem robot. A řekl jsem si, no tak moment. Jestliže jsem doteď měl pocit, že Isaac Asimov to už pojmenoval tehdy ve své science fiction a tím pádem jsme víceméně v bezpečí, protože tu umělou inteligenci budeme kontrolovat, tak to paradigma je úplně jiné. Ano. My nevíme, co se děje vevnitř. My nevíme, jak to vnímá samo sebe. Ono to samo sebe asi zatím nevnímá. Ano. Ale je možné, že brzo jakýmsi způsobem, zase spočítaným, ono to samozřejmě nemá cit jako my, ale nějakým způsobem to může samo o sobě začít uvažovat jako o jakési entitě s jakýmsi vlivem a s jakousi schopností. My neznáme cíl tý neuronové sítě, nebo potom toho AGI. A pokud ten cíl je jako dobrý, tak je to v pohodě, super. Tak nám to bude pomáhat, že jo? Tak jako řekneš, potřebuju naprogramovat novou aplikaci, šup, a je to hotový, jo? Jako za hodinu třeba bude náš, budeš mít novou aplikaci. Ale jako pak budeš říkat, tak nechci, aby to náhodou třeba zmáčklo červený tlačítko, že jo? Yes. Ale ono se to k tomu červenému tlačítku prostě dokáže dostat, protože v tu chvíli bude nejlepší programátor, nejlepší vědec, a nejlepší bezpečnostní technik a dokáže se probojovat skrz ty systémy jako nejlepší hacker. Ten... Protože ten cíl záleží na tom cíli, že jo? No. Takže bude moct vykonávat ty věci. To je přesně to, když jsem vedl debatu s jedním kamarádem, který říkal, já tady to mám zabezpečení na otisk prstu, to se nedá hacknout. Já říkal, to není pravda, protože ten tvůj otisk je unikátní, ale to, jak s tím pracuje ten počítač, je normálně nějaký řetězec dat. A ten už může kdokoliv skopírovat a kdokoliv zneužít. Tam jsou zase, je tam několik bezpečnostních vrstev mezi tím a je to zašifrovaný nějakým způsobem. Ale každá způsobem. Je nějak překonatelná prostě. Ano. Postupem času, čím zvyšuješ výkon těch počítačů, tak ty bys musel na základě už toho předtím tam dát bezpečnostní omezení, že přestane to fungovat, pokud to zkusíš 50krát za vteřinu třeba. Nebo 50krát za minutu. A tak to přestane fungovat a odhlásí tě to. A musíš zadat ten číselný kód. To je třeba jakoby způsob, jak když lítáš do zahraničí a nechceš, aby tě někdo mohl přinutit, že tam dáš číselný teda otisk, tak vypneš telefon a po zapnutí vždycky chce číslo. To je princip toho, jak je udělaný ten, jako ty iPhony takhle jsou udělaný. Když vypneš telefon a zapneš ho, tak vždycky bude chtít číslo a nikdy nepůjde na otisk. Je to bezpečnostní věc. Jo? Aby tě nikdo, že donutit tebe, aby si řekl číslo, je náročnější, než tě praštit do hlavy a otisknout ti prst na telefon. Jo? Nebo ukázat obličej, aby to naskenoval tvůj obličej. To je výborný. My máme, vede se veřejná debata v médiích o tom, jak bychom se čemu měli bránit, a na technologické úrovni těch obranných bariér už teď svýští obrovská spousta. Ano, ano, ano. Je to tak. A i tak ale víme, že to je málo. Ano. Protože ty, to, co teď je teda v plenkách, to AGI, ta všeobecná umělá inteligence, tak začaly vznikat to, a ono, já nevím, vysvětlím jenom princip toho, jak to funguje, jo. Ty máš jednu GPT-4, který řekneš, dosáhni tohohle cíle, jednotlivý kroky jsou tady, řekneš prostě, já nevím, naprogramuj mi teda aplikaci, když jsem to začal, a řekneš, aplikace je o, já nevím, o kurzech, prostě budeš přehrávat videokurzy. A teď řekneš, jeden první cíl je, koukni se na ostatní další aplikace, jak jsou udělaný, další krok bude, vezmi nejlepší možný věci, které v těch aplikacích jsou. Další krok bude, udělej si research toho, co by opravdu to mělo být. Čtvrtý bude, že naprogramuj mi aplikaci v nějakém konkrétním programovacím jazyce a cíl konec je ukonči běh. To je důležitý. Aby už to pak nedělal nic dál. Jo. Ale každopádně, ty teďko máš jednotlivý kroky.
A to GPT-4 po těch krocích jednotlivých půjde. Takže ono bude říkat, dobrý, co musím udělat první? Podívat se na internet, na další aplikace. Vyhledá si na internetu, zjistí si nějaký prostě seznam aplikací, zjistí jejich funkce a zhodnotí, zase tím jazykovým modelem, zhodnotí, co je to nejdůležitější. Předá to dalšímu agentovi, který řekne, dobře, teď musím udělat něco dalšího. A takhle to po jednotlivých krocích půjde a může si to už mezi sebou povídat, ty jednotliví agenti. To znamená, jedna GPT-4 to řídí a další GPT-4 to obsluhujou a může naprogramovat program. A ty dáváš prostředí k tomu, že třeba si to může něco ukládat. Má to práci, může to pracovat se soubory, s databází. Umí to programovat, protože k tomu je jedna z věcí, co to používám i já, aby mi to poradilo v programování. A teďko najednou máš něco, co jedna GPT-4 to řídí, ostatní to vykonávají a na konci ona to pustí ten program, zjistí, že je tam chyba, takže to zase řekne, aha, je tam chyba, musím to opravit. Zkusí opravu a tímhle způsobem, těma iteracema, které tam probíhají, dojde k tomu cíli. Jasně. A ono jich může být opravdu hodně, ale je to postupným. Jo? Ono vlastně úplně spontánně přirozeně klonuje, multiplikuje sebe samou? Ano. Ono to, aby multiplikovala efektivitu toho, co chce splnit. Ano. Tam ona tím, že to používá ty jakoby agenty a jeden stojí nad tím, tak jeden to řídí a ty ostatní něco dělají. Jejich výstup vždycky vrátí zpátky tomu, co to řídí a ten dál rozhodne, co s tím. Mm-hmm. No dobrý. Tak jo, tak super. Jako úvod bezvadný, teď jsme někde v té úrovni té skepse, protože když ono to něco naprogramuje tak, že si to samo vybere, co je dobré, tak já ani jako uživatel a vlastně de facto autor toho programu nevím, jak je ten program napsaný. Ano, je to tak. A ono s tím souvisí ještě dalších plno věcí, jo? Jako to prostě na hodně dlouhý povídání. Ale... No dobrý, pověz. Povím ti jenom ještě tady k tomu. Ty jako člověk teďko se podíváš na ten program, jakým způsobem je napsaný, ale to, jak to napíše ten agent, nebo jakoby ta umělá inteligence, tak může být napsaný tak, že už ty to nejseš schopen tak dobře číst. Jasně. Protože veškerý programování doteďka, to, jakým způsobem programujeme, je, že se snažíme, aby to bylo co nejčitelnější pro někoho dalšího. To je lidský cíl, který pro stroj nemusí hrát žádnou roli. Přesně tak. Takže stroj naopak to chce, aby to bylo pro něj co nejjednodušší. A to, že dneska se nepíšou prostě takový ty špagety kódy, že máš prostě 1000 řádků funkce, to je kvůli tomu, aby to člověk dobře přečetl. Jasně. Ale to, že tomu stroji, to je úplně jedno, protože on to nepotřebuje číst způsobem jako my, tak proč ne, viď? Prostě naprogramuje to a tobě se to bude blbě číst. Jasně. Ty si to budeš moc zkontrolovat, ale bude to už horší. A tam potom jenom závisí, jestli jsi řekl, napiš to čitelné pro člověka, nebo napiš to. Výborný, no tak to je ta dobrá chvíle, pojďme si to hrát. ChatGPT, zaznělo to tady opakovaně, možná to někdo nezná. Kde to najdu, na jaké adrese, co s tím můžu dělat? ChatGPT, jak jsme říkali, vzniklo firma OpenAI. Najdu to na openai.com, případně chat.openai.com. Tam se zaregistruju, přihlásím a můžu to používat zadarmo. V tu chvíli mám tou verze 3.5 a když si zaplatím $20 měsíčně, tak můžu používat verze 4. Tím, že jsem říkal, že mě to denně ušetří několik hodin času, tak mě se denně vrací to, co to stojí. Ano, bohatě. Takže to dává smysl. To velký smysl dává. Pokud člověk pracuje s textem, pokud pracuje v nějakým jako marketing, dělá, ale i na obecný rady je to super. Jo? Tak i v tu chvíli už mně přijde, že se to vyplatí. Jo? Sejře jsem to zaplatil, používá to trochu pro mě do práce, ale může to používat i jakoby na věci svoje. Já to používám denně. Jo, jako doporučuju to všude možně, kde chodím. Ať člověk začne používat toho kamaráda, který tam je vždycky. Máš akcie? Úplně já. Rád bych měl. Tam je ještě druhá varianta, mít akcie v Nvidia. Kteří vyrábí ty grafické karty, na kterých se trénují ty a běží ty neuronové sítě. A tam už akcie máš? Ano. Máš? To se dá takhle otevřeně koupit. Jo, Nvidia se dá normálně koupit. Tak teď je dobrá doba kupovat akcie Nvidia. Jsme odskočili do investic. To poskočili. Už i poskočili hodně. Jdeme si s tím hrát. Tak, poraď. Ještě slovo prompt. Bys stálo za to vysvětlit, co je to prompt? Prompt je vlastně text, který já dávám tomu jazykovému modelu, aby na základě toho textu mi ho nějak dokončil. Ono to nedělá nic jiného, pořád ho dokončuje, ale nebo my říkáme odpověděl. A on jenom dokončuje to, co jsi ty začal. Jo? Jo. Takže otázku dokončuje odpovědí. Jo?
Ano, povídej. Mlčím, poslouchám tě. To, že ten prompt jako je to, co já ti říkám a ty mi na to reaguješ. Úplně stejný princip, jako takový je. Na druhou stranu to může být vlastně programování tím mluveným slovem. Ano, už jsme se toho dneska dotkli. Ano, ano. A teď už jdeme konkrétně hrát hry. Konkrétní rady, konkrétní kroky, jak ti to šetří čas? Dám několik příkladů při programování. Díky za poslech i příspěvky do debaty. Díky za každý like a pokud chcete vědět o dalších rozhovorech, zaklikněte si odběr. Bonusové informace, rady, odkazy a doporučení najdete jako vždycky na mém kanálu herohero.co/Petr Horký. Mějte se krásně. Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate.